Pokoj Boží všem milovaným sourozencům v Kristu Ježíši, našem Pánu. Přišlo ke mně slovo našeho Pána. Stalo se to zvláštním způsobem. Já vám chci říct svědectví. Nestává se mi často už, že bych měla tu schopnost často číst Bibli. Nevím, proč se mi to děje. A jakoby už dlouho čtu Bibli, už od roku 1991. Takže já čtu dlouhé roky už Bibli. A mimo nějaká ta pár let pauzy, kdy jsem byla ve světě a Pán si mě k sobě znovu přivábil a očistil mě, omyl mě a přivábil si mě k sobě, chvála jemu za to. A také uzdravil, amen. A chci se s vámi podělit nejdříve o to svědectví, jak se to stalo. Stane se mi jenom někdy, že Pán mi vloží do mého nitra otevřít jeho slovo a vstoupit do něho. Většinou jsou to prorocká slova ze Starého zákona, typu Daniel, Ezechiel, Jeremiáš, Ozeáš, Zachariáš, prorocká slova. A ty jsou do hloubi duše, opravdu je tam prostě, mluví tam Bůh, Otec ke svému lidu, k nápravě, k povzbuzení, k potěšení, k nasměrování a uvedení do každé pravdy. Já si to budu snažit zkrátit, ale nemůžu nic vynechat. Jedna sestřička mi napsala zprávu, bylo to ve středu, v jednu středu, myslím, dneska máme, je červenec 24. Takže ona mi minulý týden v úterý napsala zprávu, kterou jsem si ale přečetla až ve čtvrtek ráno. Ve čtvrtek ráno, nebo dokonce ve středu v noci, ale to bylo hodně pozdě, ve čtvrtek ráno jsem si to oživila. A ve středu ráno přišlo ke mně toto slovo. Jeremiáš 48. Takže ve středu ráno přišlo ke mně toto slovo. Ve čtvrtek ráno, den poté, jsem si přečetla zprávu od sestřičky, která zněla takto. Sestřičko Valerie, Pán mi dal sen, že ti dá slovo a možná ti ho už dal. Tak máš na to natočit video, máš o tom mluvit pro církev, pro sbor, pro Boží lid. Nevím vůbec, o čem to bude, ale Pán mi toto ukázal ve snu, že ti dal slovo a bude důležité pro Boží lid. Takže ve čtvrtek ráno jsem to četla. Ve středu dopoledne ráno jsem dostala toto slovo. Ona to psala v úterý dopoledne. Takže chvála našemu Pánu. Já si ráda beru našeho Pána slova k srdci, miluju, když k nám mluví. Je to velká milost a to slovo vám teď předáme, milovaní. Chtěla bych ještě vysvětlit a podotknout, že všechno, co je ve Starém zákoně, je velice duchovní, hluboké a významné. Když Bůh mluví o různých věcech, když mluvil o porážení beránka a o krvi beránka, tak mluvil o Ježíši, který měl být vydán. Když mluví o chlebu, mluví o něm, o jeho vínu, o jeho slovu, on je ten pokrm. Taktéž je to s vínem, s olejem, mluví o jeho duchu. A všechno to, co bylo
viděno zraky lidu, je naplněno skrze Ježíše v duchu a my to opravdu v duchu prožíváme. My prožíváme beránka Božího, jeho krev, spasení, odpuštění. My prožíváme to, že on je naším pokrmem, jeho slovo, že jsme živi z něho, že z něho pijeme ty proudy vod. Protože on už ženě, v samaritánské ženě, ještě než byl vydán, pán Ježíš řekl, tato voda je pomíjivá, ale kdo bude pít ze mě, už nikdy nebude mít žízeň. Haleluja, to jsou nádherné věci, které Bůh zjevuje svému lidu. Když mluví o vraždění, mluví o porážení mocností temných sil, o duchovních bojích. Když Samson porážel Filištejce, tak on porážel hřích. On prováděl v duchovní boje, to je míněno pod Boží krví v Kristu smlouvou, to činíme v duchu. Takže starý zákon je platný, je absolutně platný a je naplněný Ježíšem, křížem, je naplněný obětí Ježíše. V duchu ho prožíváme úplně všichni. Polní zvěř a ptactvo jsou démoni. A tady toto všechno se prostě v duchu děje. Je důležité tomu rozumět, milování svatí. Protože když nebudeme mít porozumění slova, my nemůžeme slyšet, rozumět Božímu srdci. A když Pán mluví o národech, o městech, o domech, tak prostě mluví o jeho lidu. A ten lid má charakter srdce. Ten lid, tak jak jsou ty listy těm církvím, ty dopisy těm církvím, jsou charaktery víry. To je církvím, ale ve skutečnosti jsou to srdce lidí. Jo, Filadelfie, Sirma, to jsou typy věřících. Mám proti tobě, vidím ale, že to je, že Bůh velice rozlišuje, kdo je kdo. Proto nám klade na srdce, dělejte to i vy, protože Bůh to dělá jako první. Pán neháže perly sviním. A proto on o tom tak mluví. To, co má, učte se ode mě, co dělá on, máme dělat i my. Ve Starém zákoně v Jeremiáši 48 kapitola a 49 můžete vidět, že mluví k nějakým městům. Když se podíváte na Jeremiáš 48, hned od začátku je tady o Moábu. Vidíte? O Moábu. A teď popisuje Moáb. My víme, co je charakteristika Moábu. Tady je o Amonovcích. Dále je Edom. Pak je tady Damašek. Je tady i Babylon. 50. kapitola. Toto všecko milovaní jsou typy věřících. Moab. Jsou to lidé, kteří vydávali a vydávají na oltář jejich děti a stávají se knížaty toho Šema. Šem, to byl ta modla, že? Ten démon, Satan. To všechno se děje v duchu. Jsou dva oltáře. Je Boží oltář a Satanův oltář, oltář Bála. Pán povolal proroka Eliáše, aby zničil oltář Bála a aby lidi obětovali Bohu
pravé oběti, hodné oběti. Co to jsou ty oběti? Pán řekl, že se nezachráníme skutky, ale poslušností. Jednoduše jenom přijímáme našeho Otce. Přijímáme jeho nápravu. Teď v těchto časech je problém, že Boží lid nechce přijímat nápravu ani napomínání. Nechce být křižován společně s Ježíšem, umírat svému tělu, tužbám. Chce si dělat po svém, má vlastní názory, vybírají si služebníky, vybírají si způsob dokonce, jakým budou uzdraveni. Stejně toto dělal Achab. Pán za ním posílal Eliáše. Jsou to časy ducha Eliáše. To, že přišel Eliáš a Mojžíš, nebo ti dva proroci, ale je tam i Eliáš. To, že oni přišli, to znamená, že Duch Svatý působí stejným pomazáním, jaké bylo v té době. Bůh ví, co potřebuje lid. Pán přišel jednoduše skrze ně zničit oltář. Nevím, jestli se to stane i fyzicky. V Bibli ve Zjevení se o tom píše, že ano. Ale vím, že se to děje v duchu. Izrael, podle Korinským, Pavel o tom mluví, kdo je pravý Žid. Praví Židé jsou ti, kteří jsou v Kristu. To jsou praví Židé. Tam je napsané, kdo je pravý Žid. Když si to napíšete do Google, tak vám to vyjede. Já teďka přesně se omlouvám, myslím, že je to v Korinským. Vím, že o tom píše Pavel. Ale je tam jasně napsáno, pravý Žid je ten, kdo je v Kristu. Kdo je opravdu v Kristu. Kdo se narodil z Boha skrze Krista. Takže to je pravý Žid. Takže když Pán mluví o pravém židovství, o jeho pravých ratolestech, jeho dětech, tak všecko se děje skrze narození v duchu znovu zrození. To znamená, že se to neděje fyzicky, ale děje se to v duchu. Všechno se děje v duchu. A je to naplněno v duchu a v pravdě. Jenom tak můžeme chápat Boží principy. Nedívejme se na to fyzicky. Jsou dokonce sbory, co si začali umývat ve sborech nohy. V lavorech napouštějí si lavory vodou a umývají si nohy. Dokonce znám lidi, kteří se mažou olejem, aby byli očištěni a uzdraveni. Olivový olej, nějaký olej, co koupí v obchodě. A nebo jsou lidé, co se koupou ve vaně, ve vodách, v nějakých vodách a že budou koupelí Boží omyti. Dějou se hrozné věci, to je čarodějnictví, milovaní. Bůh v tom není. A nebo si kupujou chleby, které jsou nekvašené, aby to měli jako večeři Páně ve sborech. Viděla jsem hodně věcí, já jsem vyšla z toho sboru, já jsem tam byla. A nikdy se to tam nedělo, to byl požehnaný čas s nimi být, církev. Bylo období, však to znáte, kdy to bylo všechno v duchu a v pravdě. Nerozumíme Božím principům, nejsme vedeni duchem, nechápeme. Máme oči, nevidíme a máme uši a neslyšíme. A proto naše srdce nemůže porozumět. Neříkám vám to já, no jsou to má slova. Eliáš přišel zbořit Bálův oltář v srdcích Božího lidu. A teď se to děje. A poslal Mojžíše, aby je vyvedl z Egypta do země zaslíbené. My musíme přejít do země zaslíbené. My budeme vytrženi. A proto poslal ducha Mojžíše. Je to služba. Není to přímo jakože duch Mojžíšův. Je to služba pomazání Ducha Svatého, kterou on měl, kterou nesl Mojžíš. A tatáž služba bude v posledních časech. Boží oheň bude spalovat Bálův oltář v našich srdcích, v našich životech. O co jde, když se jedná o Bála? Že vydáváme naše životy, způsob života, myšlení, jednání, náš způsob, náš styl života, jak žijeme, vydáváme
Bálu milujeme svět a všechno, co je v něm. Pán Pavel řekl, nemůžete víc z tohoto světa, ale nic se nesmí přehánět. Nemáme slavit ani Vánoce, nemáme slavit Halloweeny, nemáme se zúčastňovat podle Ozeáše ohavných novoluní. Svátky novoluní, to je to, co se děje v noci, kdo vychází za noci a oslavuje Bála svým tělem, svou duší, svým hlasem. To, co Bůh nám dal, máme oslavovat Boha. Takže toto jsou ta novoluní, to jsou svátky, že, která probíhají za noci, to jsou vlastně, v duchu jsou to všechno rituály, ať se nám to líbí nebo ne. Ale já, když si zapnu písničku ze světa, Guns N' Roses, a začnu na to pařit a začnu na to tancovat a začnu se opíjet duchem tohoto světa, tak já už jsem vydaná na oltář Bála, musím vám to popsat přesně. A v ten moment já se stávám novoluní za noci, když se stávám obětním hodem satanu, kdy prožívám požitek tělesných tužeb. Toto neříkám já, toto řekl Bůh. A toto se děje, když děláme obžerství, když nenávidíme bližního, nebo když vůbec jako nenávidíme. Někdo si řekne, no jo, ale já ne, že bych nenáviděla, ale já toho člověka nemusím vidět. To není láska, to je nenávist. Když ty nepotřebuješ někoho vidět, tvého bližního, tvého bratra, a nemáš potřebu žehnat tvému nepříteli, tak nenávidíš. To neříkám já. Je něco mezi nenávistí a láskou? Ne, buď je nenávist nebo láska. Myslíme si, že nenávist prožíváme vždycky tak, že vyloženě toho člověka nenávidím, ne. Už to, když jsem chladný, vlažný, tak jsem v nenávisti. Nezájem, chlad, to je odpadnutí od lásky, od Boha. A toto činí jeho lid dnes před zraky Otce a chce varovat každého, kdo je vlažný. Víte, jak to poznáme? Někdo si řekne, jak to poznám. Já jsem si říkala, jak poznám, že jsem vlažná. Nejsem horlivá k mému bratru, k mé sestře, k mému otci. Nejsem horlivá k tomu, co prožívám v mém svědomí vůči jeho slovu. Prostě je mi to jedno. Když Bůh mi řekne, ne, takhle to nejde. Ty jsi zlořečila. A já si řeknu, no ale ten člověk, jako, mě to nezajímá, jo, ti lidi jsou stejně, jako oni nejsou vůbec věřící, to jsou za lidí, to se tam jenom hádá na tom Facebooku. A já si je odejmu ze srdce. Ale já mám horlit. Mně to nemůže být jedno, že ti lidé jsou v tom stavu. Já to nemůžu brát tak, hádáte se, vy nečistí, vy hloupí, vy pošetili. Já mám jít na kolena a říct, Otče, otevři oči slepým a uši hluchým, ať jejich srdce porozumí, Pane. Ale ta láska chladne a mnoho věrných, svatých, kteří byli ve věrnosti a kráčeli Ježíšem v ruku v ruce. Mnoha jména jsou zrovna teď mazána z knihy života. Toto říká Otec, to neříkám já, je to psáno všechno v Bibli. Moab vraždí, Moab nenávidí. Takže čtu o Moabu. Toto praví Hospodin zástupů, Bůh Izraele. Běda nebo, protože je zničeno. Když mluví o nějakém městě, název, jsou to srdce lidí. Následně to bude vysvětleno. Já vám zatím přečtu to, co mě nejvíce zasáhlo, o čem mám mluvit, od 10. verše. Proklet je ten, kdo činí Hospodinovu práci nedbale. Proklet je ten, kdo zadržuje svůj meč od krve. Tady v této větě Pán mluví o tom, co se děje v srdcích věřících. Ano,
Zadržujeme svůj meč od krve. Víte, co to znamená Petr? Mečem usekl ucho tomu, uříznul ucho tomu Římanovi. Ježíš ho varoval, co tu děláš? Mečem zajdeš. Meč jsou zbraně v našich srdcích, jsou to nenávistí, nedůvěra, žárlivost, soupeřivost, závist, pochybnosti, necudnosti. Jde to hezky pěkně po sobě, že? A toto je v božím lidu. Myslíte si, že ne? Chcete říct, že Bůh je lhář? Však zkoumejme každý z nás naše srdce. Ne, nezkoumejme srdce toho druhého. To nás nespasí. Zkoumejme naše srdce. Ano, poznáme se podle ovoce. Ovoce ducha je trpělivost, láska. Láska není domýšlivá, nehledá svůj prospěch, nejedná nečestně, nepočítá křivdy. Láska všechno vydrží, má vždycky naději. Kde je ta naděje pro mého bližního, který potřebuje, abych ho pozbudila, aby se postavil na nohy? On nevidí, on neslyší. On neví, kam jde. Takže tím pádem my činíme Hospodinovu práci nedbale. Zanedbáváme to, co Bůh nám dal. Všichni jsme pastoři. Všichni jste pastoři, kdo se staráte o duše. Slyšte dobře, lidé. Kdo vyvolil? Kdo dal povstat pastorům? Člověk anebo Bůh? Ať už máte jednu ovečku, stáváte se pastýřem. Takže nevyhledávejte pomoc u pastoru. Ty jsi povolaný být pastor. Protože Bůh řekl, miluješ mě? Starej se o mé ovce. Dal. Činí Hospodinovu práci nedbale. Tady za toto budeme vystaveni Božímu soudu. Protože my sice řekneme o Ježíši tomu lidu, my se za ně pomodlíme, dobře, vyženeme z nich démony, ano. To je všechno Boží sláva, ne naše. My bez něho nemůžeme nic, nejsem nic. Jsem dunící kov a zvučící zvon. Nic jiného. Ale co pak? Pak, když přijdou tlaky, tak ji začnem opouštět, nenávidět, sourozence v Pánu. On je divnej, on si nedává říct. Boží lid se mezi sebou nenávidí, závidí si, pomlouvá se. Bude proklet ten, kdo zadržuje svůj meč od krve, neodpouští. Zadržuje ho. Dobře, už si zabil, odhoď ten meč a čiňme pokání. Od svého mládí byl Moab bezstarostný. Od jakého mládí? Když jsme přijali našeho Pána, byli jsme bezstarostní. Je to tak? Měli jsme pokoj, Pán se o nás staral. On si nás vykoupil, on nás vyvedl z té temnoty z Egypta, on nás očistil, omyl, přikryl svou láskou, objal nás svým něžným obětím. Byl bezstarostný, ale stále to byl Moab, protože ty vraždy zůstávají v srdci. Pán to vidí, proto ho nazývá Moabem. Byl usazen jako víno na svém kalu. Kal je v srdci. Nebyl přeléván z nádoby do nádoby, ani nešel do vyhnanství. Nebyli jsme vydáni vyhnanství. Vyhnanství je jednoduše proces, ve kterém nás Pán propaluje. Ve kterém nás Pán otřásá s námi, vydán soudu. Ne, Pán to neudělal. Nebyli jsme vydáni do vyhnanství. Pán nás jenom opečovával. Proto mu zůstala jeho chuť a jeho vůně se nezměnila. Nezměnil se náš charakter. Protohle přicházejí dny, je Hospodinův výrok, kdy mu pošlu ty, kteří stáčejí víno a ti jej stočí. Ano, protože nás oddělí od toho kalu. Pán chce čisté víno, bez zákalu. To, co máme v srdci, co my mícháme, to boží, svaté, s tím nechutným, ohavným, lidským, s tím tělesným, tak to nemůže zůstat s sebou, to není myslitelné, my nemůžeme být ze světlost tmou. Takže Pán bude oddělovat, přelívat to víno, oddělovat od kalu. Ale pro naši spásu.
ale protože ten lid je tvrdohlavý a nechce pokleknout, Otec si zůstává věrný. Kristus, Duch Svatý, zůstává věrný. On nás nemůže nechat v takovém stavu. Jinak bychom nešli do Božího království, nevstoupili bychom do země zaslíbené s Bálovým oltářem, se srdcem plné hněvu a takových těch skrytých věcí. To se týká mnoha lidí, to se týká, dovoluji si říct, nás všech. Ani nešel do vyhnanství, proto mu zůstala jeho chuť a jeho vůně se nezměnila. Hle, přicházejí dny, je Hospodinův výrok, kdy mu pošlu ty, kteří stáčejí víno a ti jej stočí. Jeho nádoby vyprázdní a jeho džbány roztříští. My víme, že my jsme džbány. My víme, že jsme nádoby. Stojí nám to za to? Stojí nám to za to takhle dopadnout? Ještě si nechceme dát říct? Ještě stále budeme zatvrzelí, tvrdohlaví, tvrdošíní. Ještě stále budeme nenávidět a budeme vraždit a říkat pošetilci. Budeme říkat, Bůh je na mé straně, on je se mnou. Vždyť je to pošetilé. Bůh se tomuto vysmívá. Že ne? Řekl to ve svém slově. Moab se bude stydět za Kemoše, za ty skutky, tak jako se dům izraelský styděl za Bet-El svou naději. To znamená, že svou naději nehledal v Hospodinu, ale v těch modlách, v těch věcech, které si nastavuje člověk sám. Spoléháme na nějaké dary, spoléháme na služebníky, spoléháme na peníze, na rodiny, na rodiče, na materiální věci, na zabezpečení a tak dále. Spoléháme. Takže se stáváme pokrytci. A jak to poznáme? Vždycky to poznáme podle toho. Chceme se zkoumat? Dobře, chvála Pánu, haleluja, že se chceme zkoumat. Vy, co se chcete zkoumat, chvála Pánu za to. Tak jak to poznáme? Že nemilujeme bližního. Můžete mít problémy, můžete mít tlaky. Najednou si všimnete, že cítíte úzkosti, strachy. Máte strach z příchodu Ježíše. Máte strach, že nebudete vytrženi, vzati. Ano, to jsou ty symptomy. A pak uleháte a dostala jsem slovo. A pak kvílejí. Voláme k Bohu, ale přitom chceme zůstat stejní. Tak někde je problém, když nám není dobře, přátelé, milovaní. Někde je svatí problém. Něco děláme špatně, že nám není dobře. Nesvádějme to na to, to nám dělá Satan. Boží lid, který je smířený s naším Pánem, to znamená, který koná jeho vůli, bude prožívat přece pokoj. Ano, budeme mít zkoušky, to já neříkám, ale bude to takové jiné, nebudeme v tom takový ničení, budeme mít to vítězství, pořád budeme cítit lásku, něhu a přízeň našeho Otce, ale nebudeme cítit z něho strach, nebudeme cítit to, že Bůh ke mně nemluví, Bůh se mnou není, ta panika. Toto je proto, že jsme v neposlušnosti, že neposloucháme Boha Otce. No a tady pak říká, jak to, 14. verš, jak to, že říkáte, jsme hrdinové, udatní bojovníci a ještě si troufáme říkat, ale já jsem požehnaná, Pán mi dává ničit démony, já bojuju, Pán mi posílá lidi, to nás nespasí, dary nás nespasí, to jsou hřivny a to je služba, za kterou budeme my sklízet, budeme Pánem za to všechno posuzování, za tu naši službu, ale to nás nespasí. Spasí nás jenom to, když budeme konat vůli Otce. Když budeme zhledáni ospravedlnění před Otcem, tudíž spravedliví. Moab je zničen.
Muži vystoupili do jeho měst. Nejlepší z jeho mládenců se stoupili na porážku. Je výrok krále, jehož jméno je Hospodin. Moabova pohroma přijde brzy, jeho zlo velmi pospíchá, naříkej nad ním celé jeho okolí. Ten Moab jsou věřící lidi, kteří mají srdce, které zabíjí, které nenávidí, je tvrdé, je pyšné, pohrdající. To je Moab. Naříkej nad ním, kdo znáte jeho jméno. Ty lidi jsou jmenovití, Bůh o nich ví a my boží lid o nich taky víme, protože jejich ovocem není láska, ale soupeřivost, dohadování se, dokonce proklínají, začali věřící proklínat, já proklínám. Proklínají démony, proklínají bratry, sestry. Já jsem zažila, jeden bratr proklel lidi za to, že jsou lakomí a že na Facebooku to dával to video. Vy, co si držíte peníze v bankách a nedáváte peníze těch hladovým, já vás proklínám. Víte, co se stalo s tím bratrem? Jmenovitě? Pán řekl tady jmenovitě. Ten bratr s během 40 hodin zemřel, zastavil srdce a neměl potíže. Byl požehnaný. Jmenovitě, který bratr to byl, mám obrovskou bázeň, neřeknu to. Ale hodně lidí ho zná. A možná si mnozí vzpomenete, kdo to byl. Ale Pán řekl, vy, co je znáte jmenovitě, víme o nich. Oni jsou plní hořkosti a pýchy. Cítíme z nich chlad, nepřijímají, jsou nesmířitelní. Rychle posuzují a rychle odsuzují. Naříkej nad ním celé jeho okolí. Všichni to, kdo znáte jeho jméno, říkejte, jak to, že je zlomeno mocné žezlo, nádherná berla. Jak to, že ten služebník padnul, však měl nádherná berla, však měl takovou službu, však Bůh mu tak žehnal. A Saul zemřel. Sestup ze slávy a usaď se ve vyprahlém kraji, to tu se stane. Duchovně vyprahlý kraj je velké životní utrpení. Žádné požehnání, chudoba, nemoci, úzkosti, deprese, manželství nebude požehnané, děti, zvrhlost dětí. Toto je ta vyprahlá krajina. Obyvatelko, Dibonská dcero, protože ničitel Moaba vytáhl proti tobě a zničil tvoje pevnosti. Na co nám to je, že budujeme, když nebudujeme na skále? Staviteli, ty, který buduješ na člověku, kámen na kameni. Posloucháš pastory a tvoje děti a rodina jsou vníveč. Protože neposloucháš Boha, děláš si, co chceš. A jsi plný závislosti tvého těla, tvé tělo, jsi plný žádostivostí těla. Miluješ peníze a přece nemáš nic. Jsi závislý na pornografii, jsi závislý dokonce na virtuálních hrách, na počítačích, na různých sázky a tak dále. Potřebuješ být prostě obklopen těmi materiálními věci, stavíš na tom. Když chce někdo půjčit auto, tak chceš za to zisk. A nebo dokonce mu ho nepůjčíš vůbec, jo? Nebo já nevím, jo? Já mluvím teďka ze své zkušenosti, co se mi děje. Jo? Že co se prožívám od bratrů, jo? Od sester, využívání, nevím, není to společenství v té lásce. Takže vytáhl proti tobě ničitel a on zničil tvé pevnosti. Stůj na cestě a vyhlížej, obyvatelko. Vyptávej se muže, který utíká, i ženy, která se snaží uniknout. Zeptej se, co se stalo. Víte, co to je tady ta věta? Takže my jsme na útěku, že? Ale Pán říká, stůj na té cestě. A co dělá? Vyhlížej. Vyptávají se muže a ženy. Vyptávají se lidi. Ptají se, co se stalo, pastore, co se stalo?
co se děje. Vyhledávají služebníky až na druhém konci světa. Proroky, ať k ním promluví. Vždyť máte Boha Otce, který není němý ani hluchý. Ale vaše srdce by muselo činit pokání, aby vás vyslyšel. Vaše srdce by muselo poklknout a říct, odpouštím ti, sestro, bratře, promiň mi, jsem vrah, zabijím, otče, zabijím, až toto uděláš, ženo, muži, tak potom tě Bůh bude naslouchat, pak se k tobě skloní a přikryje tě jeho náručí. Ale ty nemůžeš čekat, že s tím hříchem, s tou nadutostí, s tím nadutým, domyšlivým srdcem se Pán k tobě skloní. Nestane se to. A Saul šel až mrtvého proroka šel až vyvolat toho Samuela, že? Až tam šel, až tam došel, aby mohl slyšet Boha. A stačilo, kdyby on obrátil srdce a činil pokání. Toto video je dlouhé. Poslechněte si ho třeba i na 5krát, ale doposlechněte si ho do konce, prosím. Protože boží lid neodpouští a kdo nebude odpouštět, tomu to odpuštěno taky nebude. Nemyslete si, když mě pastor pochválí, tak je všechno ok. To není. Moab se stydí, protože je rozdrcen. Naříkejte, křičte. Ano, a Pán vás vyslyší. Pokora. Já se musím pokořit. Dále je tady. Už jsem 24. verš. Moabův roh, 5. byl useknut a jeho paže byla zlomena, je Hospodinův výrok. Takhle chceme dopadnout? Víte, co to znamená? Že my nebudeme moci vůbec kráčet, budeme zastaveni úplně ve všem a bude nám jenom zlé. Opijte ho, protože se vyvyšoval na Hospodina. Opítí. Víte, co to je? Když někdo nemá už jasnou mysl, přestane úplně chápat, rozumět Bohu, nebude slyšet Boha. To, co se stalo Saulovi. Kdo jsem, co se to stalo? Proč on, když nezabil ty býky? Víte, co to znamená? To znamená pokládat zlo za dobro a dobro za zlo. To znamená, že on sice se vzepřel tomu zlu těch národů, protože on zničil toho giganta, že? A giganti jsou všude kolem nás. To je prostě člověk. To jsou mocnosti, které působí skrze lidi. A my máme porážet ty mocnosti. Ano, ale když Pán říká, nespolčujte se se smilníky, to znamená, že neušetřete ani jejich býky, ani jejich, to jsou jejich oběti těla. Nesmíte se tomu přizpůsobovat. To je to. Vidíte, jak je to důležité to chápat? To neznamená, že já půjdu a někdo mi na zahradě zabije slepice. To není ono, to není ono. To je vydávat v oběť tělo, umírat s tělesným sklonům. To je ono, ty býky na oltář. Ale on je ušetřil, to znamená, že dělal kompromisy s těmi lidmi. On s něma dělal kompromisy, úplatky, sbíral v jeho slávu, nechal se uctívat, oslavovat. No ale Pán si potom povolal maličkého. David byl maličký v čem? Pokorný. Byl pokorný, nevyvyšoval se. Dneska je mnoho povýšených, hrdých, pyšných služebníků. Namísto, aby sloužili člověku tak, jak má pod vedením Ducha Svatého, tak mu řeknou, jsi nemocen, protože jsi hříšník. Náboženství, že? Toto je velice silné. 26. verš. Opijte ho. Mocnosti ho opijí. Démoni se ujmou jeho mysli, jeho srdce, jeho duše. Protože se vyvyšoval na Boha, na Hospodina. Ať se Moab válí ve svých zvratcích. Jsou jako psi, kteří se vrací ke svým zvratkům, ke svému hříchu. K jakému? No starý člověk, charakter, neobnovený charakter. Budu nenávidět, budu vyhrožovat. Vy si myslíte vyhrožovat? Ano, vyhrožují.
vyhrožují tím, Bůh s tebou bude jednat. Víte, kolik mi to řeklo lidí? Proto jsem řekla Pánu, už budu mlčet, nebudu mluvit. Až Pán použil tu sestru a řekl, řekníme dceři, ať promluví. V jejím snu to bylo. Moab se válí ve svých vracích. Vy, co nenávidíte, co si myslíte, já jsem pomazaný, ty jsi kdo? Ty jsi jenom nějaká ta, co tam mluví, má nějaké sny, má furt nějaké vize, pohádky v její hlavě, z její duše. Tak to je přesně ono. A doptáváte se člověka. Když se doptáváte člověka, doptáváte se model. Nejste s Bohem, nekráčíte s ním. A válíte se ve vašich zvracích. Nenávidíte, křivdíte. Nevíte vůbec, co to je milovat. Nemáte ani tušení, co to je vydávat se za druhého. Nemáte ani tušení, co to je, stále vytahujete ten krvavý meč a vraždíte. Ve vašich srdcích, ano, ve vašich myslích. A on se stane posměchem. Což pak se ti nestal, Izrael, posměchem. Vysmíváte se Božímu lidu, ponižujete ho. Ten, který je Bohem vyslan, tak vy se jim vysmíváte, že to jsou lhaři a falešní proroci. A ti, co jsou opravdu falešní, tak těm ty vyvyšujete, jak jsou svatí, jak jsou Bohem použití, jak jsou pomazaní a mocní. Ale to, co je v skrytu jejich srdcí, Bůh říká, je ohavné jen pomyslet. Nemáte rozlišování, protože už jste opití. Jste opití nevědomostí, neporozuměním a nepoznáním. A nedostatkem poznání hyne můj lid. Poznání čeho? Co máme vlastně poznávat? Otce. Ježíš řekl, nemůžete mě znát, protože neznáte toho, kdo mě poslal. A tak říkáte, že jsem z ďábla. Protože vaším otcem je ďábel, pokrytci. To je přesně ono, to je Moab. To je věřící lid, pokrytci. V skrytu vaše myšlenky jsou tak strašné. Přemýšlíte o takových nehodných, necudných, otřesných věcech. Jak zničit toho druhého arogancí, nadutou pyšnou mluvou, zavrhnutím. Toto se děje. Toto je dílo, které máme odevzdávat Otci. Už na začátku říká Bůh, kdo činí práci nedbale, bude proklet. Posmíváte se Božímu lidu, maličkým, pohrdáte jimi a hledáte přední místa. Přední místa to jsou postoje, všechno v srdci. To ne, že přijdu do církve a sednu si dopředu. Ježíš mluví o postoji v srdci. Předbíhání se. Ukazovat všem, jak jsem pomazaný, jak mě Bůh používá. Dáváte to na Facebook, dáváte to všude, jenom ať to všichni vidí, jak nakupujeme Bible, jak darujeme Bible, co všechno děláme. Dáváte si etikety, milost. Dáváte si etikety různých názvů. To vás nespasí. Proto nás Kristus nepoužívá. On nás nepotřebuje. Myslíte si, že my jsme nezbytní pro našeho Otce? Vždyť i kameny mohou povstat a kázat evangelium, když on bude chtít. Což pak byl nalezen mezi zloději, že pokaždé, kdy mluvíš o něm, o tom Božím lidu, potřásáš hlavou, pohrdavě kýváš nad ním hlavou? Což pak byl nalezen mezi zloději? Však Bůh ho posvětil. Proč nazýváš nečisté to, co je čisté? To je problém Moabu. Opuste města, usídlete se na skále, na Kristu, obyvatele Moabu. Buďte jako holubice nevinní,
a čisti, která hnízdí na okraji ústí Rokliny. Slyšeli jsme o Moabovi, píše, je velice pyšný o jeho povýšenosti a jeho píše, a jeho hrdosti a domýšlivosti jeho srdce. Slyšeli jsme o něm, boží lid to vidí, vidí to ale hlavně Bůh. Já znám jeho nadutost, jeho Hospodinův výrok. Nemluvím já, mluví Bůh. Nesprávné jsou prázdné řeči, nesprávně jednali. Rozumíte tomu? Víte, co to jsou prázdné řeči? Cokoliv říkáte Bohu, je to prázdné. Nemá to význam. Ale jak to, že lidi jsou uzdravováni? Ano, Bůh si to může použít, toho člověka, protože on je Bůh, on si může použít kohokoliv. I osla, i toho největšího hlupáka, který nechápe nic, tak toho si Pán může použít. Ale neznamená to, že ten lid je spasen. To není nikdo napsané. My víme, kdo je spasen. Proto naříkám nad Moábem. Tady je napsané, že nesprávně jednali. Proto naříkám nad Moábem. Volám o pomoc pro celý Moáb. Vzdychám nad muži. Tady je Kircheresu, že? To je to město. To je charakter člověka. Jo, když mluví Pán o městech, mluví o těch srdcích toho lidu, aby jsme tomu dobře rozuměli. Takže toto je charakteristika Moabu. Kde jsem to skončila? 32. Víc než nad jezerem pláču nad tebou, révo, Sibmi. Tvoje úponky překročily moře, dosáhly až k jezeru. Na tvé letní ovoce i na tvé vinobraní padl ničitel, jsou bez ovoce. V létě se sbírá sběr, je to tak? Se sbírá ovoce, že? Všecko, sklízeň. Léto znamená vytržení. A až přijde čas vytržení, oni nebudou mít ovoce, oni nebudou mít proměněné charaktery a nebudou mít boží charakter, boží identitu k tomu, aby si je Bůh výjmul z této země do svého království, aby byli účastníci boží beránka božího svatby. Ta nevěsta se zpronevěřila. To je to tvé letní ovoce i tvé vinobraní, padl ničitel. Až bude padl ničitel, zničil, ale my jsme mu to dovolili, my mu to dovolujeme, ďáblu, aby ničil. To jsou ty myšlenky, že my posloucháme lži, myšlenky srdce, našeho tělesného srdce. A přicházíme o boží charakter, přicházíme o lásku, o trpělivost. Nejsou smířitelní, nesmíří se, prostě nepíš mi, nevolej mi, co mi to posíláš pořád. Ty, tvoje sny a to, proč zraňujete, proč ubližujete, proč neotevřete oči, proč se nenecháte usvědčit, abyste nemuseli činit pokání, nechcete být proměněni? Bojíte se být usvědčeni jako Saul? Vždyť padnete, vždyť to tady Bůh říká. Až bude sběr letní vinobraní a to ovoce, nebudete přijatí, protože vy nemáte to ovoce, vy nemilujete všechny, vy milujete jenom ty, které chcete. Takže nemůžete milovat ani Boha, jste lháři. Proč Bůh varuje tady na toto? Pán řekl, že na konci času vychladne láska a odpadnou mnozí. Proto Bůh mluví o té lásce. Vy máte všechno, ano, máme už všechno. Ale ta láska, když vychladne, tak my odpadáme. Proto Bůh mluví teďka o té lásce, protože je velké odpadnutí, už je ten čas. Ani nevěříte, že je příchod Krista. Vůbec tomu nevěříte, nevidíte znamení času, nevidíte znamení na nebi, na slunci, nic nevidíte a i umělá inteligence, nevidíte, že všechno už je tady, že označení šelmou už je všechno tady. Furt říkáte, ještě není ten čas. Tohle to už se všechno dělo. To se jenom prostě opakuje. Pán může přijít i za 3000 let. To mi řekl jeden bratr ze sboru. Vzaty byly radost, jásání z ovocného sadu. Neprožíváte už radost a jásání.
Necítíte Boha, ale furt si budete namlouvat. Ten sad, ten boží lid z moabské země, protože jsou Moabem, máte být Izraelem. My máme být Nový Jeruzalém, my máme být Izrael. Izrael je ten, který se podobá svému otci a koná jeho vůli skrze Krista. Způsobil jsem, že zmizelo víno z listu. Nikdo nebude šlapat víno s jásotem. Jásot nebude radostným jásotem. Ten jásot, který prožíváte, je tělesný. Je to jenom atmosféra, kterou se krmíte. Pouštíte si chvály od rána do večera. Pouštíte si kázání od rána do večera. Hledáte, ale nenalézáte. Sytíte se, ale stále máte hlad. Pijete a stále máte žízeň. Myslíte si, že to mluvím já? Váš jásot není radostný. Jásáte z nějaké ubohé atmosféry a to, že konejšíte jeden druhého. Ano, ty jsi na správné cestě. Jsi pomazaný, jsi silný, jsi velký. Když jsi velký, tak jsi Saul. A Paul znamená malý. Kdyby se Saul nestal Pavlem, tak by nemohl ani sloužit Bohu, protože dokud byl Saulem, tak jenom vraždil, až odhodil meč. Tak teprve pak si ho Pán povolal. Musíme se stát Paulem. Paul znamená malý. Vzaty byli radost z ovocného sadu. Způsobil jsem, Bůh to způsobil, že zmizelo víno z listu. Že jásot nebude radostným jásotem. Bůh to působí. Nemyslete si, to ten zlej, to ten člověk. Ne, Bůh to dopouští. Úpěnlivý křik zní. Volají, protože i vody nimrínské budou spustošené. Všechno, co máme, bude spustošené. Neradujme se. Bůh je se mnou, ano. Bůh mi žehná. Já už jsem 10 let v Kristu, 30, 40 let. 2 roky, já už jsem tak dlouho v Pánu. To jsou ty vody, které Bůh nám dal. Přijde suchopár, budou spustošené. Kvůli zákalu v srdcích Moabu. Spustoším je Hospodinův výrok, že z Moaba zmizí ti, kdo vystupují na návrší a pálí oběti svým bohům. Toto děláme, ano, toto dělá Moab, pálí oběti svým bohům. Víte, co to je to návrší? Pýcha. A v té pýše pálíte oběti. Víte, co to je? Nenávidíte, vraždíte, jste domýšliví. Váš pohled je křivý, arogance. A pak jdete na náměstí a kážete evangelium a především se ukazujete, jací jste boží služebníci. To neříkám já. Ať to přijmete, nepřijmete. Já mluvit teď budu. Nepotřebuji, abyste viděli moji tvář. Není důležité, skrze koho to vzejde. Je důležité, že mluví Bůh. Způsobím je Hospodinův výrok. Kdo vystupují na návrší a pálí oběti svým bohům. Proto mé srdce vzliká nad Moábem jako flétna. Bůh se slitovává. Bohu to není jedno. Bůh vás miluje. Mé srdce vzliká. Protože úspory, které získal, přišly vniveč. Všechno, co vám Bůh dal a co jste rozhojňovali pro Boží království, to všechno přichází vniveč, protože spišnělo, vaše srdce je naduté, sobecké, už nesmilovává se, je to jenom nějaká falešná láska, jenom nějaký pocit, euforie. Jak já sloužím, nezavděčíme se Bohu. Všechno patří jemu. On je Pán hřiven, on je Bůh hřiven. Vždyť každá hlava je lisá, holá, nahá, bez ničeho před Bohem. Každý vousa je ostříhán, pomazání, přijdou o pomazání. Na všech rukách jsou zářezy a kolem beder pytlovina.
Na všech Moabových střechách a na jeho náměstích je jen kvílení. Všechny modlitby jsou jen kvílení. Protože se Moaba rozbil jako nádobu, v nichž nikdo nemá zalíbení. Pán říká, že jsou to lidi, kteří jsou málo oblíbení, protože jsou hodně pyšní a nadutí. Jsou to boží služebníci, ano, říkají nějaká zjevení, nějaké proroctví, říkají věci, ano. Ale Pán říká, nebudou vůbec v zalíbení, nikdo nemá zalíbení, je Hospodinův výrok. Jak je rozdrcen, naříkají, jak Moab obrací záda a stydí se. Moab se stane posměchem a postrachem pro celé svoje okolí. To se stane. To Bůh způsobí, jestliže neobrátíme svá srdce a nepokoříme se. Neboť toto praví Hospodin, hle, poletí jako orel a roztáhne nad Moabem svá křídla. Bůh sám ho zničí. Srdce moabských hrdinů bude v onen den jako srdce ženy v porodních bolestech. Přijdou bolesti, že? Strasti, životní strasti a útrapy. Nebude požehnání. Budou hádky v rodinách, bude chlad, bude, nevím, anebo třeba budete prožívat nějaký klid, ale budete prožívat, že budete cítit Boha daleko. Budete si říkat, Bůh ke mně nemluví. Musím rychle do sboru, aby mi pastor něco řekl, nebo teď přijede nějaký služebník z Ameriky, z Austrálie, z Afriky, nějaký prorok, to má být honem, tam musím jít, protože já potřebuju od Boha získat odpovědi. Toto je příznak, symptom odpadlictví. Toto je budovat chrám kámen na kameni, na člověku, člověk na člověku. Jediný kámen byl založen Kristus a pokud nebudete na něm stavět, tak vy neuslyšíte Boží hlas. Však Bůh mluví ke svému lidu. Jak to, že my slyšíme Boží hlas? Jak to, že když já se podívám svým duchem, vidím otevřené nebe, vidím anděle, vidím harfy, vidím Boží radost, vidím Krista, jak se usmívá, lásky plný pohled, vidím tu radost a těším se tam. Proč to máme? Já nepohrdám svým bližním, nepohrdám jimi, nemůžeme. Můžeme se rozhněvat, můžeme se rozkřiknout, můžeme se pohádat, ale já pak musím z toho činit obrovské pokání. Odpusť mi, milovaný, i když ten člověk nám ublíží, to je přece úplně jedno, že mi ublížil. Protože láska chladne, milovaní, je to varování. Na to, že láska chladne, nevychladněte. Jste povoláni svatí. Milujte vašeho bližního, mějte o něho zájem. Komu jste už rok nezatelefonovali, jenom se zeptat, jak se máš, milovaná, milovaný. Je všechno v pořádku, nechceš modlitbu, chceš moji společnost, mám za tebou přijet, je to v mých silách. Proč to nemáme, proč chladneme? Jenom do sebe valíme na Facebooku, tam se do sebe lidi valí. Já nevím, já jsem mimo už jako i skupinky, všecko, ale slyším to zleva zprava, jak si lidi stěžují a to je blázen a to je to a země je kulatá, země je plochá. Já taky věřím, že je země plochá. Pán to jasně říká v Genesis, jak zemi stavěl, jak zemi, ano, doslova stavěl, jak ji tvořil a že je tam klemba, která dělí vody nad klembou, od vod pod klembou, takže nad klembou jsou vody, pod klembou jsou vody, které Bůh stáhnul do jedné velkého jezera a nazval to moři. Takže nad klembou je voda, milovaní. A že do klemby usadil světla, takže světla, slunce, měsíc, hvězdy nejsou ve vesmíru, jsou v klembě, přímo v té klembě, ano. A tak dále, a tak dále. A že pevně stojí, země pevně stojí na pilířích. Nemůže být kulatá, má pilíře. A podsvětí Hades. Takže tady toto všecko je psáno v Biblii, ať už si otevřete Genesis, hned první kapitolka to tam je. Nebo běžme třeba do Izajáše. Jo, všude možně v Biblii je napsané o zemi, i ve Starém, i Novém zákoně. Ale nemusím se kvůli tomu dohadovat. Když můj bratr to nevidí, a prostě tak to nevidí, tak prostě my jsme sjednocení duchem našeho Pána, ne tím názorem, jak to zrovna máme kdo zjevené. Pokud to nemá zjevený, je to pro slavu Boží, protože Pán se oslaví. Pokud to má zjevené, haleluja, Pán se oslavil a už to má zjevené. Já nemůžu kritizovat mého bratra a sestru, protože nerozumí. Proč se navzájem nenávidíte, střílíte do sebe?
Takže srdce moábských hrdinů bude v onen den jako srdce ženy v porodních bolestech. Moab, ten, kdo toto dělá, bude zničen jako národ, protože se vyvyšoval nad Hospodina. Takže se vyvyšujete na Boha, chápete to, na jeho místo. Strach, propast a past na tebe, ty, který toto činíš, obyvateli Moabu, který vraždíš, nesložil si tvůj meč. Je Hospodinův výrok. Strach, propast a past. Kdo uteče strachem, kdo uteče, padne do propasti. A kdo vyleze z propasti, bude polapen do pasti. Takže my neutečeme před tím. Je jediný způsob činit pokání. Neříkejte, mám útoky od ďábla, pastore, proroku, služebníku, evangelisto, ty, znič ho, zlom ho, protože mě pronásleduje. Ne, otevřeli jste mu dveře, protože nenávidíte, protože jste jeho nástrojem. Tak to je. Bude polapen do pasti, protože na něj, na Moába, přivedu rok navštívení, je Hospodinův výrok. Vysílení utečenci zůstali stát ve stínu. Avšak z Hešbonu, to jsou ti lidé, to je pořád srdce lidí, vyšlehl oheň z domu Sichona, plamen z domu, plamen a strávil z kráně Moába a temeno synů Bukotu. Je to hodně duchovní toto, jo, prostě, že to je to ničivý proces, Běda tobě, Moábe, ty, který to činíš, který se takto chováš, na Facebooku, ty komentáře, tam jste všichni věřící, že? Na Facebooku všichni věřící. Řekla mi to jedna sestřička, Valerko, bacha na to. Na Facebooku jsou všichni věřící a všichni pomazaní. Nemůžu se dočkat, až se dostanu na poslední větu. Děkuji ti, Pane, haleluja. Kémošův lid zahynul, Moábe. Neboť tvoji synové byli vzati do zajetí a tvoje dcery do vyhnanství. To jsou i duchovní dcery, duchovní synové. Dali jste je přímo Kémošovi, ďáblu na oltář. Zřekli jste se jich, zdali jste se jich tím, jak jste je vraždili, jak jste je nenáviděli, jak jste jimi pohrdali, jak jste se jim nevěnovali, jak jste je přehlíželi a ignorovali. Tím vraždí Moab. Arogancí a neláskou je vydáváte na ten oltář. A dokonce se stáváte kněžími, předními služebníky v tom vraždění. Vy velcí služebníci boží. Poslední věta, ale v posledních dnech Moábův úděl změním s tím srdíčkem. Je Hospodinův výrok až podtud soud nad Moábem. Takže bude vydán soud, Bůh otřese s tímto lidem, bude ho pokořovat. Připravte se na to, ty, který chceš porodit syna, který chceš být vzat tvým Bohem, ale ještě si stržen tímto otrockým jhem nenávidět. Pán tady přislíbil, to je jeho výrok, že v posledních dnech on změní váš úděl, náš úděl, kéž i můj, Pane Ježíši. Tak, toto bylo slovo. Pokoj vám, milovaní. Papa.